Královéhradecký univerzitní areál na Soutoku doznal výrazných změn. Za účasti rektora univerzity Josefa Hinka a dalších představitelů byl otevřen před hlavním objektem kampusu Univerzity Hradec Králové nový studentský park. Musíme kde nabírat inspiraci, kde si oddechnout, kde si hrát, hovořit s druhými, potkávat se. Univerzitou je ale potřeba žít. Ať na ní již pracujeme, studujeme, procházíme jí, anebo třeba jenom okolo jdeme nebo projíždíme. Park vznikl nákladem 6 milionů korun a tvář mu vtiskl architekt Miroslav Gebas, který nalezl inspiraci v norské metropoli Oslo. Park je určen studentům i veřejnosti. Jeho součástí je i zdůrazněný vstup do univerzitního areálu, a to velkým nápisem se jménem Univerzity Hradec Králové. Na důstojnosti dodává prostoru také vlajkoviště. Během slavnostního otevření byly v novém parku také vysazeny dva stromy, které mají tento významný den připomínat.